Karel Klosterman, Bába. Černá noc se snesla na smutné planiny horských kvilt. Temná, hloubná noc říjnová. Měsíc nesvítil, hvězdy se necpětily. Podobné šedým olověným sloupům nebo pilířům nakupily se páry z močálů nad okrouhlou bání starého Antiglu, nad černým hřbetem Goldbrunským i nad Heidelskými výšinami. Zpočátku vysoko a strmě se nahnali, pak se překotili, jako by se na ně položily ohromné spousty čehosi neviditelného, co je stlačilo do roviny a do těsného údolí Hamerského potoka, při němž druhdy pěli pily svou píseň a soustruhy dusaly. Však dávno již všechny umlkly, hořejší vyhořela a nebyla znovu vystavěna, dolejší stojí a dle všeho spustne a rozpadne se. Propadávajíc osudu, jenž stihl četné její sestry z časů, kdy lesy prořídly a výdělky broučkového ráje navždy přestaly. Jen hnědé vody potoka šumí jako dříve, ale oné noci se podobalo, že tma a parami přesycený hustý vzduch pohltili jejich jednotvárný hukot, který jen slabě dorážel k nízkému statku, stojícímu na mírném svahu směrem k Antiglu. Asi 1000 kroků od potoka, poblíže zbytku bývalé zlaté stezky, která za minulých věků bývala jedinou cestou vedoucí těmito opuštěnými končinami, udržujíc styky českého vnitrozemí se sousedním Bavorskem. Strnulá a vlhká stála oné noci tma. Nehybná, jako by na věčné věky měla potrvati, a hutná i hustá. Člověku se zdálo, že by ji rukama mohl ohmatati. Nebyla to mlha, jež to mlha je bílá a sem tam se válí. Nebyl to déšť, přestože vše v ní promokalo, neboť déšť padá a srčí a přichází z oblak, jež jsou po nebi v pohybu. Byla prostě tma podzimních nocí o něch vysokých planin. Jiného nic. Lehá na pažit a les a stojí, až dostaví se mráz. Jehož účinkem páry tuhnou a houstnou, v lehonce poletující drobné jíní, v tiše sypající se sníh. Statek, o němž jsem se zmínil, správně řečeno chalupa, pod jejíž to střechou jsou schrnuty obydlí, stáje i stodola, pohlíží dvěma okénky, největšími střílen, k jihovýchodu. Na opačné straně, tedy k severozápadu, mírně se sklánějící střecha se dotýká země. Celá chalupa zapadla úplně do tmy. Člověk, k ní se ubírající, byl by do ní snad vrazil, aniž by ji byl viděl. Nebýt o něch dvou okének, ozářených blikavým světlem v sednici hořící petrolové lampičky, podobných žlutým očím k zemi schoulené noční obludy, ba příšerným očím tmy samé. Mrtvo bylo v úkol, nesmírná tišina, ale uvnitř bylo živo. Pět umouněných, polonahých dětí se tlačí kolem stolu v koutě, nalevo naproti dveřím. Lezou na lavice, sestrkují se druh druha, rvou se a tlukou a řvou jako kočky. Při ohromných kamnech napravo ode dveří stojí stará žena. Přikládá do kamen, rozdmychuje oheň a střeží ohromné hrnce rozestavené poplotně, z nich se valí husté kotouče bělavé páry. Vaří se k večeři polévka ze sedlého mléka. Nesnesitelné horko tu vládlo a dusivé páry naplňovaly nevelký prostor.
ovzduší tak husté, že oči na ně nepřivyklého člověka sotva by byly rozeznaly obrysy dvou postelí, zaujímajících kout pravo naproti dveřím. Můj bože, můj božíčku zlatý, ozval se kvílevý ženský hlas, vycházející z jedné z těchto postelí. Zároveň zazněl pláč novorozeného dítěte, pronikavý, bolestný, neutuchající. Tu pětice dětí přestala se strkat a rvát a jedno po druhém přiběhlo k posteli. Postavili se do řady a zírali mlčky do temného kouta. Hoch sedmiletý, děvčátko šestileté, pak zase dvě děvčátka stejného věku, asi pětiletá, stejně velká, a posléze hošík je dva tříletý. Dvě, tři minuty stály sticha, načež se přišourali blíže k posteli. Proč tak řve? Tázalo se šestileté děvčátko. No, řve, protože se mu chce řvát, odpověděl sedmiletý klučina. Trošku jako kůzle, trošku jako pocvinče. Podíváme se na ně. Přistoupil k samé posteli a jal se zdvíhati přikrývku, aby uviděl malého křiklouna. Pojďte sem přec na chvilku, mámo, ozval se hlas šesti nedělčin. A zbavte mě těch fakanů. Ani na chvíli nedají člověku pokoj, umučený Kriste už. I přihnala se stařena od kamen a mávajíc ohromnou měchačkou, osopila se na kluka. Táhni k čertu odtud, ty kluku rozpustila, všetečná. Dejte jíst, bábo, zažadonilo, fňukajíc jedno z pětiletých děvčátek. Zasedněte za stůl, čertovi fakani, tam se vám dá jíst, vadila se bába. Tady nemáte co hledat, kliďte se mi. Napřáhla měchačku tvářit se, jako by chtěla udeřit vší silou do klukovy rozcuchané hlavy, bělo-žluté jako len. Děti ucouvly od postele a zaujaly opět lavice okolo stolu. Tahajíce a rvouce se o místa. Stará se vrátila ke kamnům. Můj bože na nebi, zasténala žena na posteli. Co pak neslyšíte, mámo? Posviťte sem přece trochu, ať vidím, co mu je, že takhle řve. No jo, no jo. Hned, jen trošku strpení. Je toho na mne moc, pro pána Boha, povzdychla stařena. Slitování nemáte nade mnou, děti. Sebrala ze stolu čadící lampu a posvítila na postel. Pozdvihla se polovicí těla mladá ženština. Odhrnula spoustu těžkých peřin, horečka jí zřela z rozpálených lící i z hluboko vpadlých očí. Tohle ještě mi chybělo s tebou, lízlo, vece s povzdechem stařena. Věru, špetky rozumu nemáte ani ohledu na starou matku, vy holky. Jak pak stačím na tohle všecko, vždyť už jsem vetchá. Nač se děláte tak tu ze starou, mámo, odpověděla šestinedělka. Ani 55 let vám není a děláte, jako by vám bylo 80. Už to nejde, co platno. Už nemohu, zahořekovala stará, ale přes tento svůj nářek přisluhovala statečně mladé. Děti zatím u stolu křičeli a vztekali se pořád hůře, naléhajíce na bábu, aby jim dala jíst. Tele ve svém koutě dalo se do bečení, voda ve velkém hrnci, v němž se vařily brambory, překypila přes okraj a pronikavě syčíc rozlila se poplotně. No, počkejte, dočkáte se, konejšila stařena na všecky strany. Však hnedle přijdu, hned vám posloužím. Běhala sem a tam, co mdlé nohy jen stačily. Ze světnice nahoru na půdu pro seno, z půdy do stáje, ze stáje naspět do světnice a znovu ven do chléva s krmením pro vepře. A po vysokém náspu, na jeho šmoklých, placatých a nerovně položených kamenech, ujížděly při každém kroku staré nohy, vězící v mocných dřevácích. Zase naspět do světnice, kde děti, nedočkavé a hladové, s pláčem a řvaním se dovolávaly večeře.
Jen došla kamen, chystajíc se nalít polévky do veliké mísy, ozvala se opět mladá na posteli. Ale vy jste dnes nějak zdlouhavá, mámo. Člověk by se zbláznil ze hřevu těchto zastracených fakanů. Tak jim dejte konečně jíst, aby se na chvíli upokojili, anebo vezměte řemen a nasekejte jim, aby trošku skrotli. No, vždyť se jim nediv. Jsou hladové. Připozdilo se. Už vidím, že na to nestačí. A když děti se dali do jídla, mladá znovu. Mámo, copak pořád ještě nemáte peněz, abyste mi došla do Kašperských hor pro medicínu? No, dočkej se do zítřka, lízlo. Třeba mít strpení, vždyť jsem na všechno samotná. Zítra poženu husy do Kvildy, handlíř mi je zaplatí a rovnýma nohama ti půjdu do hor. Jen kdybych věděla, co si zatím tady počnete beze mne. Kdo pak opatří děti a dobytek? A tobě taky, aby někdo posloužil. Snad sousedka Mariana. Sousedka Mariana byla stará výměnkářka, přebývající ve které se lesní chalupě, asi čtvrt hodiny cesty vzdálené. Ježíši Maria, zalkala šestinedělka, než vy tohle všechno obejdete a vyjednáte, já třeba umřu i s tímhle dítětem. Stařena si vzdychla a zalomila hubenýma, dočerna osmahlýma rukama. Věru, závidění hodná osoba, tahle stará štumfolka. 10 dětí povila, 6 jich umřelo a 4 vychovala. 2 syny a 2 dcery. 8 let tomu odešel jí muž k otcům, zanechav dětem malou svou usedlost. Polí není v těchto drsných končinách. Ani oves, ani brambory se neurodí. K chalupě náleží něco mokrých, rašelinitých luk, kus dávno vykáceného lesa a několik jiter naprosto neúrodných pastvišť, což vše dohromady uživí 4, na nejvýše 5 kusů hovězího dobytka. Oves, brambory a žitnou zadinu pro vepře a trochu drůbeže třeba nakupovati a zdaleka dovážeti nebo v nůši donášet. Mouku a chleba pro lidi taktéž. Dříve bývalo lépe. Všichni tuto žijící lidé, dříve poddaní královského báňského zlatého města Kašperských hor, pásli svůj skot a své ovce, měli těchto mnoho v dřívějších časech. Pásli je v rozlehlých lesích jmenované obce, již za to konali práci při kácení a odvážení dříví. Ale ještě se dříve málo kácelo a ještě méně odváželo, díla nebývalo mnoho. Když obec uvedla pořádek do svého lesního hospodářství, vykoupila za málo peněz všechny služebnosti a pastva v lesích přestala. Za to, aspoň po nějakou dobu, bylo více placené práce jak v lesích obecních, tak i v blízkých hvozdech knížecích, švarcemberských a hraběcích tůnovských. A proto děti Štumfolovi se tam dávali do práce nebo se pronajímali větším hospodářům do služeb. Po smrti otcově, i když dospívali do zletilosti, žádné z nich se nechtělo uvázat v majetek usedlosti, protože by bylo muselo vyplatit druhé. Byli by vedle toho museli poskytnout výměnek matce, což vše dohromady, nečítajíc byt a stravu pro tuto, by bylo vyžadovalo 300 nebo 400 hotových zlatých. Nebylo toho mnoho, jak vidíme, ale odkud by byli vzali i tohle málo. Nechali tedy matku hospodařit a zůstali ve své práci. Každé pro sebe, i když dospěli do let. Měli, jak uvidíme, i jiných důvodů, neméně na váhu padajících. Asi 2 roky po smrti otcově přišel kdysi domů nejstarší syn Vincek a přinesl sebou asi rok starého chlapečka, nyní 7letého Vincka, s nímž čtenář se již seznámil a pravil k matce toto. Mámo, však vy víte, že tenhle je můj. Podržte ho tady u sebe, Julka ho nemůže ošetřovat, protože musí chodit do soustruhárny, točit zátky.
Já sám pak se vydám do Bavor najít si tam práci. Na to tento nadějný mladík, jenž se dočkal radostí otcovských, číta je 21 rok, vyžádal si k tomu svolení matčina, odebral se do Kašperských hor, provázený se svým poručníkem, a dal si vložit do gruntovní knihy 100 zlatých, jakožto jemu připadající podíl otcovského dědictví. Pojistiv se takto, odešel do Bavor a nebyl více spatřen. Aspoň matka již ho nespatřila. Za to ovšem bylo zřejmo, že tu a tam přicházel na oči Julce, své věrné milé, a tato, asi 2 roky po jeho odchodu do Bavor, objevila se kteréhosi krásného letního dne u budoucí své tchýně, nesouc v náručí roztomilé děvčátko ve věku asi 9 měsíců. Otevřela medová ústa a žádala dutklivě, aby stará štumfolka je převzala do ošetřování, uvádějíc nikoli bez velkého mravního jitření, že ten její chlap jí neposílá žádných příspěvků na vydržování dítěte a jí, nepřijme-li je máma, nezbude než žalovat u soudu Vinska staršího, aby zvěděl, že radosti otcovské nejsou zadarmo. Zůstalo tedy i toto dítě v domě a díky péči babiččině výborně na těle přibývalo. Roku následujícího Agáta, mladší dcera Štumfolčina, poupátko jedva 16-leté, dala život děvčátku a ještě 19-letý jeho tatíček, syn chalupníka ze Schrolenheidu, zvaný Franzen Seppel Wenzel Michl, si ji prozatím nemohl vzít za ženu, protože ho čekala vojna, zůstalo i toto dítě v domě babiččině. Mladá matka se své strany prohlásila, že je nevyhnutelně potřebí, aby od nynějška vydělávala více peněz, než se jich dostává mzdou děvečce ve službách selských, a že proto půjde do služby do města. Zpočátku pomýšlela vydati se do Vídně, ale ještě nebylo lze sehnat peněz na cestu, uskrovnila se a šla do Vimperka. Asi za 2 roky se objevila zase a svým zjevem způsobila nemalé překvapení a vzbudila všeobecný obdiv. Zesílila, zmohutněla a stloustla, takže přestože jí bylo málo více 18 let, vypadala jako statná paní máma, blížící se 30. Nadto měla na sobě skvostný městský oděv, modrou blůzu, žlutou kazajku a do fialova červenou sukni. Na hlavě se jí pyšnil opravdový klobouk, zdobený stuhami, kvítím rozmanitých barev a tvarů, ba i celou nevídaně pestrou ptačí peroutku na něm měla připevněnou a její nikoli malé nožky trčely ve žlutých střevících, okrášlených lesklými přeskami. A ke všemu nepřišla pěšky, nýbrž na bryčce přijela. A že zrovna neděle byla, zastavila se v Polaufově hospodě při silnici ze Kvildy do Kašperských hor, kde mnoho lidů družně se sešlo, při pivě se bavilo a na ten čas i dobrou vůli spolu mělo. Jak z bryčky vystoupila, provázena byla ve svých pohybech a ve svém konání očima zevlujícího a počumujícího davu, kteří slyšíce zvěst, že přijela pěkná brička a na ní dáma v klobouku, šmahem se byli vyhrnuli z hospody. Má nějaké své věci v prostěradle zapakované, ozvala se kterási žena a zvědavě a zkoumavě pohlížela na ni i na její domnělá zavazadla. Pojednou se z prostěradla ozval pronikavý pláč malého dítěte. Tu kde kdo přistoupili blíže a nadivno jim bylo sluchu i zraku. Mladá tlustá paní máma vybavila z prostěradla něco podobného velkému bachratému filci. Ale filec to nebyl, leč kupa peřinek, v nichž bylo zabaleno malé děcko, jehož hlavička vězela v pěkném háčkovaném čepečku. Neviděli jste mámu? Tázala se skupiny žen, jež přistoupili, prohlížejíce ji, peřinky, dítě a jeho čepeček, modrými stužkami propletený. Koukali na ni neodpovídajíce, jako by nerozuměli, přestože promluvila nejčistším německým nářečím těchto horalů. Co pak mě neznáte?
Ani starou štumfolku? Ukázala červeným slunečníkem na stranu, kde stála její rodná chalupa. Nyní teprve ji poznali a dali výrazu svému úžasu, spojenému s nelíčeným obdivem, svědčícímu jejímu majestátnímu zjevu a nádhernému úboru. Tu se rozproudily velké řeči, jméno Boží a jména všech svatých opřekot se brala nadarmo a otázky i odpovědi létaly jako střely ve křížové palbě. Zvěděla, že máma byla viděna v kostele ve Kvildě a že co nevidět, tudy půjde, vracejíc se domů. No, tož se jí dočkám, pravila. Přece tam nepolezu až k ní nahoru s tím dítětem v náručí. Prosím vás, dávejte trochu pozor po ní a uvidíte-li ji, pošlete ji do šenkovny. Přece tu nebudu stát na slunci ohladu a žízni. A taky nestála. Ba do hospody vešla, dítě pořád ještě zavinuté do peřinek, složila podle sebe na stůl, na němž plné i prázdné sklenice stály okolo něho, jako strážní granátníci, a sama jsouc odevšad obklíčena popíjejícím, pokuřujícím a ryčně i hulákavě se bavícím mužským světem z celého okolí, s nímž záhy se pustila do zábavy, očekávala příchod své matky. Dítě, jemuž hluk a čpavý dým, všechen prostor naplňující, asi sotva přes míru lahodil, řvalo žalostivě. Ale to ani jí, ani ostatní společnosti nic nevadilo v zábavě. Také zažívací její ústrojí nezahálelo. Neboť, než máma přišla, snědla 4 cerbuláty a tolikéž mocných rohlíků a vypila 3 sklenice piva. Sem pojďte, mámo, zvolala velitelským hlasem, když ji spatřila, jak bázlivě vchází do dveří, provázena dlouhým, vlnícím a tlačícím se chvostem žen i děvčat. A máma usedla vedle ní a prohlížela si dceru i křičící vnouče, všecka souc udivena, plaše poněkud, ale přece zároveň s hrdou spokojeností, znamenala, že vedle jejího usudku vypadá jako bohatá dáma z města. Tohle je tvé? Ptala se dcery, ukazujíc na dítě. No, čí by bylo? Odvětila, smějíc se hlasitě. A vám je nesu, proto jsem přijela. Musíte je vychovat, jiného nezbývá. Tu máte na to prozatím 20 zlatých. Řekla to hodně nahlas a vyňala z peněženky, kterou hodně otevřela, aby všichni viděli, že tam má ještě více peněz, 2 desítky a podala je matce. Budu vám vůbec na ně posílat, o peníze mi není, dodala. Matka třesoucí se rukou sebrala obě bankovky a zavázala si je do šátku. Bude s tím starost a práce mnoho, pravila s povzdechem. Je malé, ani ještě odkojené. Však je vychováte taky kravským mlékem. Co bych si s ním počala? Od koho je máš? Potom se neptejte. Velký pán je jeho táta, víc vám nepovím. Platit na ně bude. Tak se nestarejte, tu máte, sněste tenhle cerbulát a napijte se z mojí sklenice. Nevzala cerbulát, ani se nenapila, jen seděla všecka v sebe zhroucena a slzy jí stékaly po hubených tvářích. Bude tu ze zle, pravila po delším mlčení. Jak to jen zastanu, dokonce takové maličké, které vyžaduje tolik péče a pomysli, tohle už je páté, co mi házíte na krk. Nemáte rozumu, vy děti. Co páté? 4. je to. Ne, 5. Hned po tvém prvním tvůj bratr Matýs mi přinesl taky jedno, holčici. Tohle je chlapec. A co Matýs? Takový všivák, sotva 19 let mu bylo. Ten toho měl zapotřebí. Kde pak je ten holomek? No kde je? Na vojnu mi ho vzali. A stará se dala znova do pláče. Spustil se s touhle Francal Martinovi z Hajdlu. Však ji znáš. A když to bylo, přinesli to a musela jsem se toho ujmout. Nezbylo jiného. Víc však neřekla. Snad se ostýchala, znamenajíc, že blížení sedící poslouchají. No, ozvala se po chvíli zase dcera,
Nezbývá, než ujmout se i tuhle toho. Jsem přijata za kojnou, u kterého si továrníka, tuze bohatého pána, dostane se mi 30 zlatých měsíčního platu a neptejte se ani jakého zaopatření. Jíst a pít, co páni mají nejlepšího, tož mi nezbývá, než se zbavit dítěte. Komu bych je dala, ne-li vám? Plenek a prádla vám dám celý filec. Najdete jej v bričce. No, když je tomu takhle, jakáž pomoc? Řekla s povzdechem Štumfolka. Ještě, že mám lízlu. Ta se mi drží, té nebýt, nebo kdyby i ta se zapomněla, Bůh ví, co bych si počala. Čtvrt hodiny na to odcházela z hospody stará Štumfolka. Dítě nesouc v náručí a filec s prádlem pro ně majíc přivázaný přes záda. Byli tu zajisté, kteří ji litovali, ale většina přítomných provázela její odchod posměchem, různými vtipy a kousavými řečmi. Zpočátku byla její mysl hodně sklíčená, ale znenáhla se jí v duši přece jen vyjasňovalo, když pomyslela na poklad 20 zlatých, jejž si odnášela a vedle toho uvažovala a sladkou nadějí se holedbala, že Agáta jí bude posílat pravidelně peněz na stravování a vychovávání svého dítěte. Kochajíc se těmito nadějemi, došla domů. Dcera lízla, vidouc dítě a slyšíc zvěst o jeho původu a o své sestře, nepřivítala malého hosta s přílišným nadšením a slibům sestřiným nepřikládala velké víry. Tataď asi byla řeč, kterou promluvila. Nafackovat jste jí měla, té... Následovalo slovo, málo obvyklé v ústech vzdělaných lidí. Následovala jich vlastně celá spousta, a to hodně mastných, ale nikoli nepřípadných. Ta není o nic lepší, než ta mrcha Francal Martinovic Nána. Dej jí pán Bůh věčnou slávu. Však se pamatujete, že vám taky slibovala, když jste se uvázala v jejího pancharta. Ach ano, slibovala jí. A syn Matýs taky sliboval, když ani rok tomu tenkrát narukoval na vojnu do Písku a nic jí nedali. Ani zlámané vindry jí nepřinesla Nána, ba jedva Matýs odešel, už i s jinými se těšit začala a i výsledku toho těšení se dočkala. Davši život jinému plodu lásky, jehož otcem rozhodně Matýs býti nemohl. Zemřela v 6 nedělí a dítě 2 dny po ní. Chudinko ubohá, řekla svého času bába, mazlíc se s prvním dítětem Nániným, když vyslechnula zprávu o smrti jeho matky. Tvá máma, potěší pán Bůh, byla arci mizerná slota, ale ty tím vina nejsi. A právě toto dítě se stalo jejím miláčkem. Ukázalo se, že počestná Agáta právě tak málo bude platit na druhé své dítě, jako na první. A jako neplatili oba její bratři na své letorůstky. Agáta odjela tehdy na své bričce od Polaufu. A od té chvíle nikdo již ji nespatřil v širém obvodě obce Horských Kvilt. 3 roky zapadly v klín věčnosti, ale přímé zprávy o ní žádný čas nepřinesl, tím méně peněz. Došla pouze nepřímá zvěst, že odjela někam daleko s rodinou, u níž sloužila zákojnou. 5 dětí tedy měla v domě stará Štumfolka. Všem otce i matku nahrazovala, živila je, vychovávala a pečovala o ně. Vedle toho obstarávala všecku domácnost, poklízela dobytek a krmila jej. Ba ke všemu ještě jí zbývalo tu a tam něco času pomáhat dceři Lízle, která celý den se dávala u soustruhu, zhotovujíc dřevěné zátky a škatulky na zápalky. Podjímala se této práce, když Lízla chodila do lesů na svazích Antiglu na dříví potřebné k tomuto domácímu průmyslu. Statná a dovedná holčice tahle Lízla. Uměla kácet mladé smrky, unesla na svých mohutných plecech při nejmenším tolik špalků, co by se jich bylo mohlo naložit na osla. A nekupovala toto dříví. Díky diplomatickému spojení
které udržovala s jakýmsi lesnickým příručím královské obce Kašpersko-Horské. Jemuž se tou měrou dovedla zavděčit, že by byl přimhouřil 20 párů očí, vydá její konání, kdyby matka příroda mu jich byla tolik dala. Také hodná a počestná byla. Odolávala nástrahám lásky o plných 5 let déle, než mladší její sestra Agáta. A podlehla-li posléze přece, stalo se tak vinou právě dotčených diplomatických vztahů. Stála také věrně ke své matce, neodešla od ní a vyznamenávala se neobyčejnou trpělivostí. Setrvala při mámě, i když jí přemlouvali, aby šla pracovat do sirkárny v Sušici. Zlí jazykové ovšem tvrdili, že právě zase diplomatický poměr s lesnickým příručím jí nedal odejíti. Než, buď tomu jakkoliv, zůstala přece. Točila špunty, chodila pro dříví a posílala jen akademicky do horoucího pekla 3 svoje sourozence a 5členné jejich potomstvo. Jen jednou se dopálila a přísahala, že odejde navždy z nevlídných rodných končin. A to bylo, když městský hajný, kterého z dne jí a její matce prohlásil, že opatrní konšelé královského zlatého báňského města pod Kašperkem se usnesli, aby jen těm bylo dovoleno chodit do lesa na houby, maliny, brusinky, jahody a černé borůvky, kdo se zamážou pracovat aspoň 3 dny do roka v lesních kulturách. Tohle byla velká rána. 3 dny pracovat zadarmo. Práce ty se konaly z jara, v době, kdy se natočilo nejvíce zátek a škatulek. A kdo bude po ty dny dohlížet na děti a stravovat je? Z druhé strany, zasušené houby, zamaliny, borůvky a brusinky, jež kupovali obchodníci ve Kvildě a v Rejštejně, se tržilo pěkných peněz. Stará Štumfolka prohlásila, že tohle je robota, jaká se konala do roku 1848, a proplakala 2 noci. Lízla neměla slzí, ale tím více nadávek a kledeb, jimiž obmyslela hajného, burkmistra, opatrnou radu a veškeré panstvo královského zlatého města. Prohlásila také, že jistotně se vystěhuje do Brazílie nebo do Chorvatska. Ale nevystěhovala se. Zůstala přeze všechno věrna domovině. Sluší za to míti, že ji udržela láska a ještě pevněji následky lásky, jež brzy potom nebylo už lze ani zastírati, ani popírati. Tenkrát matka zalomila rukama a zvolala. Ještě tohle ke všemu. 5 už jich tu je a teď přijde 6. Co si počnu? Co si počnete? Odpověděla Lízla. Vychováváte jich 5? Vychováte taky 6. To by tak chybělo, abyste se neujala mého, když jste se ujala druhých. Byla by to pěkná odměna za to, že jsem u vás vydržela a pomáhala vám, dokud vám bylo nejhůře. Ten tedy byl úděl staré Štumfolky. A tak stály věci onoho podzimního, mlhou a tmou zasypaného večera, za něhož jsem uvedl laskavého čtenáře do jejího příbytku. Ubohá žena div si nezoufala. Lízlin stav vyžadoval péče a všecka práce spočinula na jejich bedrech. V domě nebylo nic, ne-li trocha mléka, ani krejcaru, ani chleba, ani mouky, ani soli. Peníze, jež obě ženy utržily za houby, brusinky a maliny, byly vydány. Větší část jich matka poslala synu Matýsovi, jenž odbyv si vojnu odešel na práci do Vídně, nezavítal ani domů, protože prapor, u něhož sloužil, ležel posádkou oné doby někde v jižním Tyrolsku a měl v úmyslu pracovat v cihelnách pod Wienerbergem. Ale jak dopsal, nenalezl hned práci a ocitl se v zoufalé bídě. Jedinou kotvou naděje bylo 10 hus, jež stará si odchovala během léta s námahou a sama sobě utrhávajíc chleba od úst. Ty se měly na zejtří prodat handlíři na Kvildě. Za 4 nebo 5 neděl by pak došlo na vepře. Peníze za něho utržené by pak stačily, aby bylo co jíst po dlouhou strašnou zimu. Bože na nebi, co jen chleba spotřebovaly tyhle děti. Stařena jala se počítat, berouc na pomoc prsty, mnoho-li bochníků chleba se sní po tu dobu.
No, snad to nějak půjde. K jaru doroste volík, bude snad částku utržených zaň peněz lze věnovat i na zakoupení vepříka běhouna, který do podzimku se vykrmí. Zatím se otelí dvouletá jalovice, píce je dostatek, pán Bůh buď pochválen. Jen po zejtřejším dni, aby už bylo. Těžký bude ten den, předtěžký. Hodina cesty do Kvildy, kam požene husy. Odtamtud 4 měřené hodiny do Kašperských hor, kde třeba nakoupit léky pro lízlu. Předtím však ještě domů dojít s těžkým pytlem kukuřicové mouky, nakoupené ve Kvildě. Žlutá kaše, připravená z této mouky, je sytná, vydatná, dětem svědčí a hodí se i pro šestinedělku. Daleká cesta pro ubohé, uběhané nohy stařeniny. A kdo dohlédne na děti a na dobytek? Kdo poslouží šestinedělce za její nepřítomnosti? Však celý den již o tom uvažovala. A také hned z rána doběhla do Goldbrunu, kde pracovala v soustruhárně Julka, milenka jejího staršího syna a matka dvou nejstarších dětí, jež u sebe chovala. Požádala ji, aby přes na zejtřek zůstala při dětech a při lízle. Načež Julka odpověděla s vlastní sobě přívětivostí. Vy jste se zbláznila, ne? Či myslíte, že zahodím 40 krejcarů, které tu přes den vydělám? Proč jste si uvázala na krk všechny ty pancharty? Přiveďte sem dvojici mých a opatřím vám je na jeden den. Do ostatních mi nic nejí. S tím se k ní obrátila zády a odešla zase po své práci. Stařena, nemajíc už kdy, aby se ohlédla po jiné pomoci, vrátila se domů s nepořízenou. Vzpomněla nyní, že by jí snad vypomohla sestra, provdaná za podruhá u Danielů, nebo některá její dcera. Zastaví se u ní, až půjde do Kvildy. Měla to na cestě. Přemítajíc o tom, uložila děti, dílem do postele, dílem za pec, načež sama uléla. Nastala jí neklidná noc. Šestinedělka sténala a naříkala neustále a malé dítě nepřestávalo kvílet a křičet, takže posléze všecko synalo v obličeji a obě ženy se obávaly, že je stihl psotník. O 4. raní bába vstala, obstarala veškerý dobytek, naházela skotu sena do žebřiny nad žlabem, aby měl co žrát do večera, uvařila polévku, nalila ji do hluboké mísy, kterou pokryla prkénkem a postavila do své postele a do teplých ještě peřin zabalila, aby obsah pokud možno dlouho podržel tepla a opustila dům. Poháněla před sebou své stádečko hus, dceři předtím slíbila, že se postará, aby někdo přišel, jenž by jí a dětem podal snídani. Sotva odešla, děti za pecí se probudily. Slezly ze svého lože, nalezly do bábiny postele, kde dováděly a kočkovaly se, až posléze převrhly mísu s vřelou polévkou. Přičemž dvě z nich si opařily nohy, z čehož se dali do hrozného řevu, do něhož padly i ty, které se neopařily. Můj bože, můj umučený bože, zalkala šestinedělka a pokusila se vstát, chtějíc dětem přispět na pomoc. Avšak síly ji opustily, sklesla naspět na své lože. Stará zatím hnala husy ke Kvildě. Bylo asi 7 hodin, tma táž jako v předvečer. Stařena sotva rozeznávala sněhobílá těla štěbetajících, kejhajících ptáků. Hustý vzduch jí padal těžce na prsa, valící se páry zahalovaly vše, i svítání jitra. Mokrá a kluská byla cesta, takže mdlé nohy, trčící v těžkých dřevácích, se bořily do bahna a klopítajíce o kamení narážely a z kamení sjížděly. Pojednou husy ostře zakejhaly. Jakýsi pes se přihnal, skočil mezi ně, na všecky strany se rozletěly. Stařena jala se je schánět. Klopítala, rvala se s dechem, který se jí krátil, i s půdou, která se pod ní bořila.
spěchala, běhala za nimi skrze tvrdé, pichlavé houštiny, kleče a jalovčí, po močálovitých plošinách. A k tomu všemu tato nemilosrdná tmoucí tma vůkol. Když je posléze všecky našla a sehnala, šeřilo se nad ní špinavé nízké nebe. Téměř bez dechu, třesouc se únavou, dostala se do statku u Danielů. Po dlouhých řečech a nekonečném vyjednávání vydala se na cestu do tiché její chalupy pod Antiglem nejmladší dcera její sestry, 14letá holčice. Do večera zůstanu u vás, teto, pravilo děvče. Ale vrátím se domů, než padne tma. V noci se tudy bojím. Stařena se svými husami vydala se pak do Kvildy. Došla tam, dodala obchodníkovi husy, přijala za ně 13 zlatých, koupila pytel kukuřicové mouky a 2 bochníky chleba, naložila vše do své nůše a pospíchala naspět, co staré nohy stačily. Šedý, smutný den. Nehybně, jako mrtvá tůně, rozkládal se, dřímal les, kudy cesta ji vedla. Němá pustina bez barev, bez světla. Příšerami černaly se smrčky, sklánějíce k zemi rozčehrané větve, porostlé chuchvalci šedých lišejníků, jakoby je zaléhala, tížila, olověná, z nebe se řinoucí hmota. Šero i šedo vůkolní, nad ní i pod ní. Nikde kousek svěží zeleně, jen mroucí trouchel hnijícího hnědého mokrého vřesu a s černou rašelinou v jedno splývající borůvčí natín. Z nebe jakoby padaly k zemi tíhly umouněné špinavě bílé cáry. A ubohá stará žena šla krok za krokem mokrou pouští, úporně se rvouc s těžkým břemenem, jež nesla na zádech. Bylo jí, jakoby s každým krokem břemeni přibývalo váhy, jakoby táž těžká hmota, která větve smrků tlačila k syré zemi, i její nůši zaléhala. Dech její sýpal, pištěl, chraptil. Pojednou nohy se podkosily, nemohla dále. Sklesla k zemi, znovu se zvedla, ale hned zase klesla. Proud krve vychrlil se jí z úst, rudě zbarvil černou rašelinu i hnědé schnilé borůvčí. Kam asi zaletěly poslední myšlenky do smrti uštvané, umírající stařeny? Kdo ví, kdo poví, kdo kdyby se dohádal. Ze 4 dětí dojista jen jedno na ní vzpomínalo. Nemocná lízla, čekající jejího návratu. Ach, do pozdní noci se nedočkala. K večeru, když skomíral hluchý šedý den, přišlo cestou mladé děvče, její neteř. Našla stařenu mrtvou uprostřed cesty. Všecka poděšená se nad ní sklonila. Teto, moje teto, hlas její zazněl pronikavě hluchým soumrakem houstnoucích večerních par, černým pustým lesem, v něm zmíral. Žádná ozvěna nevracela ani hlasu, ani pláče, a volání i pláč zanikly ve tmě, jakoby pozřeny byly mlhou a mrtvou tišinou. Nesmírná hrůza padla na holčici. Sebrala se a co mladé nohy stačily, utíkala z místa. Co se stalo se 6 nedělkou a se 6 dětmi? Kdo se jich ujal? Kdo jim dal jíst? Nevím, můj drahý čtenáři, má milá čtenářko. Nevím, nepovím ti. Věřím toliko, že jsou ještě lidé na světě. A nikoli jen sveřepí nemilosrdní sobci v lidské podobě.
a že vládne nad námi dobrotivý slitovník.